válečníků je jediná přehlídka, která stojí výhradně jen na domácích bojovnících. Ve 12 zápasech se představily všechny známé tváře z předchozích soutěží. Vrcholem večera byly 3 souboje o světové tituly organizace WKU. Velkou podívanou předvedl i Martin Berka, trenér BFC Liberec a jeden z organizátorů celé akce. Profesionální evropský titul WKU Pro M nad 91 kg získal David Vinč z BFC Liberec. Světový titul pro K1 do 86 kg Petr Kareš z Iron Fighters a titul pro MMA do 84 kg Martin Kaluc z Maďarska. Jako ochutnávku sledujete souboj Superfight MMA plus 93 kg, ve kterém zvítězil KO Ivan Ivanka z BFC Liberec nad Jakubem Šnekem z týmu Magor Gym. Rychlá pravá, bez síly, bez síly. Ano. Davidku, výborně, výborně, ano. Ale levá ruka dělá, ano.